Strana 37, cvičení 5, přečteme si zadání. Převeďte jednotky, tak jdem na to. 3254 litrů rovná se hektolitry litry. Aha, tak co s tím? 1 hektolitr rovná se 100 litrů. Takže 100 litrů to je menší jednotka, hektolitry větší jednotka, tak jich bude méně a je to 100 krát. Takže se budu posunovat jako 10 krát 100 krát, takže to je 32 hektolitrů 54 litrů. 32 256 metrů, kolik je kilometrů a metrů? Tak tady kilometr je 1000 metrů, takže 110 100, 10, 100 tisíc, takže to bude 32 kilometrů 250 6 metrů, 6853 decimetrů na metry a decimetry. Uh, metr rovná se jenom 10 decimetrů, takže jenom takhle. Jenom 10. To je 685 metrů, 3 decimetry. Zkuste si ty další dvě. Já chviličku počkám, nemusíte ani přerušovat video. A potom se podíváme na řešení. Tak máte, já jsem tam trošku napovídal, takže ty naše tři máme dobře a teďka gramy, kilogramy, takže tisíckrát, takže 10, 100, tisíc a 98 kilogramů, 317 gramů a tady tu na s kilogramem, tak to je jedna tu na tisíc kilogramů, takže zase 100, 10, 100, tisíc, už se v tom pletu. Nevadí, jdeme dál je, tady je to v obráceně, 42 metrů 806 mm, takže to máme, metr je 1000 mm, takže to můžu dát dohromady, 42 806 mm. 31 km 400 m, takže kdyby to byly jenom ty kilometry na metry, tak to je 31 tisíc. Metru a těch 400 tak to lomu, tak to je 31 400. Tak a teďka 600 kg 23 gramů na gramy. Ale tady pozor, pozor, pozor. Kilogram má 1000 gramů, takže já kdybych to převáděl jenom tohle, ty kilogramy na gramy, tak by to bylo 600 000 a 23 k tomu, takže to bude pozor, aby jsme to 600 000 23. Tak zkuste to další. A pozor na to. Tak. 3200 litrů na decilitry, takže to je jenom 10 krát. Takže kdybych litry převáděl na decilitry, tak by to bylo 32 tisíc a tady ještě k, těch, k tomu 5. Takže 32 5. A zkusíme společně ještě tohle, 42 tun a 500 kg na kilogramy a tak to je lehký. No, teď víte, že jedna tuna tisíc kilogramů, takže tuny na kilogramy by byly 42 a 500 k tomu. 42 500. Tohle a tohle bylo 500, to vypadá jak šestka. Tak, jo, tady to a tady to, to bylo na úvahu. Hodně těžké. Dobrý, tak jsme si něco zase zopakovali s převádění jednotek a já si myslím, že, že se nebudete ani tolik přeříkávat jako já, že vám to půjde.